Pátý ročník obnovené tradice Tour de Kolečko se uskuteční v sobotu 29. června. Vzhledem k tomu, že je letošní rok v našem městě označen jako rok svobody, může si každý vyrobit nebo sehnat masku či kostým dle svého uvážení. Prezence závodníků začíná v 9 hodin a samotný start jízdy připadá na 10. hodinu. Po příjezdu do Hroznětína čeká účastníky jízda zručnosti i vystoupení ostrovského divadla. Po návratu do cíle proběhne vyhlášení nejlepších masek a losování o 20 vstupenek na koncerty ostrovského kulturního léta. Účast v závodě je na vlastní nebezpečí.